Zdraví vás Jaromír z Kolabimu a vítám vás u krátkých tipů s názvem Minuta na SEO. V našem prvním dílu si vysvětlíme, co jsou to klíčová slova a kam se vkládají. Klíčová slova jsou výrazy, na které cílí webové stránky. Tyto výrazy pak v zásadě vyjadřují, co příslušná stránka obsahuje. Pokud uživatel zadá do vyhledávače nějaké klíčové slovo, obvykle se mu zobrazí seznam výsledků, které nejlépe odpovídají zadanému dotazu. Pořadí stránek určuje algoritmus vyhledávače, a to zejména dle jejich relevance. Aby se stránka měla šanci zobrazit na nějaké klíčové slovo, základní předpoklad je, že pro něj nabízí adekvátní obsah. A kam se klíčová slova vkládají? Jednoduše do samotného obsahu stránky. Slova tak můžete použít například v titulku, nadpisech nebo kdekoliv v textu. Důležité však je, aby slova byla užita přirozeně. Možná jste už narazili na takzvaná meta keywords, což jsou v zásadě klíčová slova vložená ve zdrojovém kódu stránky. A i přesto, že to některé webové systémy stále umožňují, má se za to, že meta keywords dnes už na SEO nemají žádný vliv. Podstatné totiž je, co na stránce najde návštěvník. Čili klíčová slova, která jsou přirozeně užitá v textu stránky, jsou základ. A pokud se SEO začínáte a chtěli byste se dozvědět více, náš kurz SEO trénink vás provede od základů. Všechny naše kurzy a školení případně najdete na kolabim.cz/vzdělávání.